Oddíl pozemního hokeje TJ Slavia Hradec Králové je jedním z největších sportovních oddílů na území města a také jediným zástupcem tohoto sportu v Královéhradeckém kraji. Oddíl má dlouholetou tradici, což dokládá i jeho vznik v roce 1955. Je to jeden z nejúspěšnějších kolektivních sportů v novodobé historii Hradce Králové. I jeho členská základna je velmi početná. Momentálně náš klub má členskou základnu cirka 150 členů. Z velké části je tvořen, ty členi jsou děti, protože díky nové aréně ve farářství tady v Hradci Králové jsme získali mnoho mladých členů a dětí, protože jak můžete vidět, tak to hřiště je velmi atraktivně modrý, což je super reklamní tah. A díky tomu vlastně máme nyní takový benjamínky, což je o nějak under 8, under 10, takzvané U8, U10. Pak tam jsou mladší žáci, starší žáci, který postupně dorostou do dorostu, který nám momentálně chybí, protože tam nějakou chvíli jsme měli, neměli jsme pokrytý celou členskou základnu, všechny věkové kategorie a samozřejmě máme družstvo mužů a žen. Pozemkáři hrají soutěže organizované Českým svazem pozemního hokeje. Muži a ženy A týmu hrají nejvyšší extraligové soutěže jak venku, tak v hale. Úspěchy sbírají ale i hráči v dorosteneckých a také žákovských kategoriích. Největší úspěch asi bylo druhé místo mužů v extralize a potom také první místo žen v halovém pozemním hokeji. Následně se zúčastnili poháru mistrů, který se hrál ve Francii, a také ženy již nějakou dobu se jim daří obhajovat třetí místo v extralize v halovém pozemním hokeji. Do reprezentace se v kategorii U16, U17 dostal například pozemkář Marek Vodička. Co je důležité, jako aby člověk uspěl u tohohle sportu? No, tak, hlavně běhat, to je důležitý, a mít nějakou tu fyzičku, strategii a ještě chtít do toho jít. A nebát se toho. K celkovému zkvalitnění tohoto sportu pomohl teprve nedávno vybudovaný sportovní areál v lokalitě Farářství. S plným zázemím a umělým hracím povrchem splňujícím kritéria Mezinárodní hokejové federace je areál přínosem nejen pro republikový, ale také mezinárodní pozemní hokej. Oddíl byl v této aréně spolupořadatelem mistrovství Evropy juniorů a juniorek do 21 let, Světové ligy mužů a žen a turnaje olympijských nadějí. I do budoucna má oddíl svoje vize. Musím říct, že tu metu postavit tady hřiště na pozemní hokej si vytýčila naše bývalá předsedkyně našeho oddílu Radana Bendáková. Po ní se převzal štafetu Milan Nejedlý, který to dotáhnul do konce a to hřiště tady vzniklo. A musím říct, že musím poděkovat městu, že to vlastně způsobilo a že vlastně dalo peníze na to, aby tady to hřiště vzniklo, protože díky tomu ten pozemní hokej u nás je opravdu daleko rozšířenější, než byl. No a do budoucna rádi bychom stabilizovali tu základnu, rádi bychom pokryli opravdu všechny věkové kategorie a s tím, že díky tomu povrchu, vlastně díky tomu hřišti se nám daří zlepšovat tu naši hru a tak dále a byli bychom rádi, kdybychom se dokázali umisťovat pravidelně na horních příčkách extraligové tabulky.